Naja. Tak, promiň, že si, já jsem si to neuvědomil. Jo. Jestli se nedávám všem na to, jak se to tam vypíná, no a teďka jsem to prostě musel si vybrat se všechno. No. Já dávám pokuty v kabině za to, ale já jsem to měl vypnutý, já jsem odvolal. Ty mě říkáš, že si tu trošku rozbíjí. No. No dobrý. Tomáš i okolice se vystřídali, odstoupil hráč číslo 21 Hulka Aleš a nastoupil hráč číslo 17 Korenčík Filip. Já to vzal a dorazím a neletím. A co je tam v pohodě? No já až pojedu odsaď, když tam budete, já pojedu domů, ale já tam... Viděl Kuber za chvilku, nebo jedou tam chcete pojít. Já pojedu si podívat domů na fotbal. Nebo tam mám dorazit, radši si dívat, protože po zápase, jo? Já se tam odločím. Skočit jako kubě, jak se něco. On jenom zařval, volá spadnul, vole. A taky to písku, vole. Tak tam nemusel chodit. Jo. No. Jo, to oba rostení na to balonu, vole. A on rozdíl. Čau, Bouši. Zdar, Romo. Let's go.
Thank you.
proti nám, že to pocit. To myslím jako... Já bych se asi nebyl tak myslel. Na přední. Kdyby ty vole na to přední tyčtu, tak on to nevidí. Když už tam nejde, tak to zkusil sám, že jo. Hra je udělen. Ještě dva takovýhle sprinty, ale to je jiný. Už to je pozdě, to je pozdě. Přibírá palo na mě. Nevadí, nevadí. Tak je zavří tu lajnu tady. Ale to je
Počkej to! Nebyl faul. Nebylo, to nebylo. Nebyl faul. To nejde, tak co chce? Zastavu se! To se nepíská. Dobrý se zastavil. Ale tady se nechvrta, pojďme kam jdeš. Ale pohledy si to škary ty vole. Co blbne ty vole? To je prostě tady jedne na jedno. Já to hlavně vím a to je protože vedeme jedna z hlavy tam. Holo, uchlapa mu. No,
nemá zavřený hlavu. Jeden zkušený náběh, jeden zkušený. Rozhoval jsem ty do toho klasičáku. Jak byli já, tak na prvě je nějak klasičák. To je lepší. To je jako, má tam než na dva nezavřenou, to je do klidělka zavřenou. Jo, jo. Na 2-0 pro domácí zvyšuje hráč číslo 11 Konrád Petr. Takže vlastně to má odbarvení, to má odbarvení.
To je velikán, kam ženou ty lidi, mě ty lidi. Jo. Za toho góla, tak ti ta chylovka nebolí, ty vole. Ty vole, to asi ne. V tom ten moment. Pojďme!
přišel do tady. Ty vole, ale kde to bylo? Výborně, Mirko! To je Dobrý, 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 d
Já jsem slyšel chlupit, chlupit, že jsem rozkopal dveře. Já bych to dohrával. Vybyšené. Vybyšené kupali pohár s Mejtrem a porazili ještě jiné. To bylo chlupit, chlupit, že rozkopal dveře. Jste jenom vyhráli v Přemoušnici a dneska hrajou doma. Jo, to jsem koukal. Pětina nebo pět. Pětva. Ale si dělají, co chtěli. Ani oni neběhali ani to. A stačili. Tak, tak, tak.
tak hrajeme. Tak aby to máme. Máme. Aj, zpět, zpět. Kdyby to bude sám na živalu, tak by jsem byl takový.
se tady neudržím na poločasu. Ne, na poslední minutu, jo. Kurvina. To je dobré, to je dobré.